Vzhledem k inflaci a růstu cen, pravděpodobně většina z vás hledá způsob, jak ušetřit nebo jak si trochu přivydělat. No a já bych vám poradil pořídit si nebo si pronajmout bagr, protože VGčko bude potřebovat hodně bagrování. Na Supertestu je v současnosti 10 map, které se upravují a my si je dneska hezky všechny projdeme. Já vás vítám u dalšího videa. A ty změny se týkají map Berlín, Himmelsdorf, dále tu máme Karelii, Lakeville, Ledovec, Malinovku s Murovankou, Perlová řeka, Pouštní řeka a nakonec Redshire. A vezmeme to hezky takhle podle abecedy. Ještě než se podíváme na ty konkrétní změny, tak bych jenom rád řekl, že dost dlouho jsem přemýšlel, jestli tohle video mám dělat, protože já nejsem žádný odborník na mapy. Spíš naopak, je to taková moje největší slabina a dost dlouho mi trvá, než se nějakou mapu naučím. No ale řekl jsem si, že to nakonec udělám, protože vám se ty informace budou hodit a spousta z vás určitě mapám rozumí lépe než já a vezmete si z toho, co potřebujete. Tak, můžeme jít na to a začneme, jak jsem říkal, Berlínem. Jinak vždycky vám ukážu nejdřív obrázek, jak ta mapa vypadá v současnosti a potom, jaká změna se plánuje. Tak, vidíme tady tu severní část za mostem, tak tady VGčko plánuje odstranit několik domů, aby se vám lépe střílelo na tu centrální část a mohli jste případně bránit, kdyby vás tady někdo chtěl, nebo kdyby váš tým tady někdo chtěl flankovat. Další úprava se týká druhé báze, kde tady ten barák se trošičku ukrojí, nebo spíš o něco víc posune a zvětší se tady ta nájezdová plocha, takže už byste se tady neměli mačkat. Navíc přidali se tady nějaký sutě, takže budete moct asi o něco lépe bránit. Předpokládám, že tady odsaď nebudete moct střílet na tu druhou stranu, ale jakmile vás tady prorazí, tak ještě tady budete mít nějakou možnost se bránit. Dál, tady ta, je to taky z té části, kde se perou heviny, tak tady ta buď to úniková nebo flankovací část, tak ta se taky o něco rozšíří. Tady, jak vidíte, tohle tu část suti, tak ta se bude celá odstraňovat a budete mít výhled právě až k ním na druhou stranu. Vím teda, nevím, jestli to šlo ještě teďka po těch prvních úpravách Berlína, ale šel tady najít nějaký úhel, kterým jste byli schopni střílet právě na druhou stranu, ale nejsem si jistý, jestli to neodstranili, to bych teď kecal. Každopádně šlo tím dost dobře překvapit protivníka a pokud to šlo i teďka a teď to udělají takhle, tak je to trošku škoda, protože teď už o vás bude vědět a bude si na vás dávat větší pozor. Přesuneme se na Himmelsdorf, kde se trochu upravoval kopec. Konkrétně na té severní bázi se bude o něco víc prohlubovat tato část, přesně takhle to bude vypadat. Tady z toho screenu to ještě není až tak vidět, ale hlavně z tohohle druhého, takhle je ta současná forma a takhle by měla vypadat ta upravená. Psali, že by to mělo pomoct tomu severnímu týmu při opouštění této pozice, ačkoliv nevím, jak moc jim to pomůže v opouštění. Spíš to vypadá jako takový haldown, který tady budou moci využívat. A navíc pokud naopak z té druhé strany vás tady někdo pušne, něco s dobrou věží, a pokud nebude sám, tak naopak budou vás tady pěkně otravovat, budou tady schovaný za kopečkem a navíc bude dost těžký je trefovat z toho města, možná dokonce nemožný. A další, co se upravovala, tak tady ten roh, tak tady se přidá tato věžička, nevím v praxi, co to úplně udělá, jak říkám, na mapy odborník nejsem, ale uvidíme. Další na řadě je Karelie. No a první změna se bude týkat těchto dvou skal, jejich vzdálenost se o něco sníží a přejezd už nebude tak riskantní, respektive pořád vás tam bude moct něco strefit samozřejmě, ale nepřítel nebude mít už tolik času zareagovat, aby vás trefil, nebo naopak, pokud vy sem budete střílet, tak budete muset trošičku potrénovat své reflexy. Dál, tahle skála se celá trošičku bude upravovat, keř se bude přesouvat na pravou stranu a konkrétně to bude vypadat takhle. No a poslední změna se týká těchto dvou skal a naopak tady se ta vzdálenost mezi nima bude zvětšovat, takže opatrně při přejezdu už to nebude tak jednoduchý jako dřív. Lakeville se dočká dvou úprav. První se týká tohoto domečku, který se posune blíže k vodě a přidá se tam keřík. No a mělo by to pomoct lehkým tankům lépe spotovat jak město, tak zároveň střed. No a druhá změna se týká této skály a konkrétně by se měla zvednout tak, aby i z té jižní báze jste měli možnost se právě k tomu keříku dostat. Což by dost změnilo gameplay na této části, protože doteď jste mohli víceméně jenom z této strany tady spotovat, pokud jste měli dostatečně velkou depresi a pokud jste se tady uměli hejbat, tak sem tam i něco vystřelit. Ale teď už to bude možný dělat i z té jižní báze. Ledovec, ten se dočká velmi důležitý změny, protože odteď už konečně budete moci s heavy nema
jak z té severní, tak z té jižní báze dojet na pozici, aniž by vás trefili všechny metka nebo lehký tanky nebo cokoliv, co dojelo na ten střed. A vy jste tady jeli s Heavenou, tak vás to zkrátka stálo většinou dost HPček, někdy i celý tank. No a jak vidíte, tak z obou stran se tady přidalo několik skal, takže už ta cesta bude o dost bezpečnější a uvidíme, jestli teďka bude vůbec možný někoho trefit, možná nějaká pomalejší Heavena, co to nestihne až sem, tak pořád bude asi trefitelná, ale rozhodně to usnadní život na této mapě. No a ještě jedna změna, ta už pro mě osobně tak vítaná není, tak tady ta skála se trošku fikne a má to pomoct hlavně artilerím, které vás teď budou střílet i z této strany. Je pravda, že to bylo trošičku nevyvážený v tom, že z té severní báze jsem Artina střílet mohla a z té jižní báze už ne. Dál nás čeká Malinovka. Tady se bude měnit kopec, na který jezdí často nějaký metka, hlavně velmi přesný metka, leopardi a tak podobně, nebo STBčka sem rádi jezdí. Je to tenhle ten kopec, kam se jezdí z té jižní báze, tak tady by se měl rozšířit tenhle ten svah, měl by být i o něco mírnější a nájezd na tu pozici by měl být o něco lepší, protože se vám tady přidá nějaký krytí navíc a nemělo by být tak jednoduchý vás spotnout, pokud tam přímo najíždíte. A zároveň si myslím, že by vás to i mohlo docela pokryt tady z té části, pokud vás nepřítel prorazí a začne vás moc střílet, tak by vám to mohlo taky pomoct, ale tím si teda nejsem teď úplně jistý, jenom tak odhaduju. Tady máme nějaký další záběry, jak to bude vypadat. A další změny se týkají obou bází. Počet keřů se sníží na jeden na obou stranách a tahle farma se bude přesouvat, aby se na tu bázi dalo střídat jak z lesa, tak z kopce. Nemůžu říct, že by se nějak často stalo na Malinovce, že by to někdo kepnul, takže nevím, jak moc nutný tohle to bylo, ale budíš. A jo, a ten terén se ještě dost vyrovná. Jinak, jak vidíte, to samý čeká i tu druhou stranu, tady vidíte z těchto dvou, tří keřů bude už pouze jenom jeden. Posuneme se k Murovance, kde VGčko chce vyzkoušet hned dvě různé úpravy celé této mapy. Nejdřív teda změna, která by se měla pravděpodobně týkat obou těch úprav, tak jde o to, že když máte střetnutí, tak tahle báze by se měla posunout takhle hezky víc doprostřed, což já osobně velmi vítám, protože už ani nepamatuju, kolikrát jsem s metkem nebo s něčím spěchal z lesa, abych to decapnul a tohle decapovat není úplně nejjednodušší, obzvlášť pokud se nepřítel schovává tady, když je vytelený někde na těchto místech, tak se to ještě krásně dá od toho kostela, ale jakmile jsou schovaný, tak je to velmi těžký, protože tady TDčka, tady většinou nějaký metka, no a jak říkám, není to úplně nejjednodušší práce. Tak tady máme první verzi, kterou VGčko zkouší a na rovinu je tady těch změn tolik, že fakt nevím, jak moc se ten gameplay změní a tohle opravdu bude chtít vyzkoušet až v té praxi, jak vidíte, spousta nových baráků tady přiroste. Tady je vidět, že i nějaký barák se přidá na kopeček, respektive udělá se tady kopeček a na něj se dá barák. Vidíte, tato část mapy vypadá úplně jinak a jak říkám, netroufnu si odhadovat, jestli to bude dobře, jestli to bude špatně. Budu jenom doufat, že to bude dobře. Vypadá to teda spíš prostě, že se přidalo víc kopečků a to je tak nějak všechno. Tady se odstranila nějaká zeleň. A tady se naopak nějaká zeleň přidala, takže TDčka to tady z té části budou mít o něco jednodušší. Dál si dáme tu druhou verzi. Tady máte současnou podobu Murovenky a tady je ta druhá verze. Taky nějaká zeleň se odstranila, upravila se pozice těch domečků. Naopak na druhé straně, jak vidíte, současná podoba je dost holá, jenom s pár keříkama. No a v té nové tady máte o dost víc stromů, nějaký ty keříky, takže s lehkým tankem nebo s nějakým TDčkem se tady schováte. A tady ty baráky se trošku víc rozházely po tej zelení, jsou už tady je nějaký kopeček navíc. Takže, jak říkám, těch změn na té Murovance v této části je tolik, že se radši nechám překvapit, jak to bude vypadat v praxi a až pak budu soudit, jestli to je dobře nebo špatně. Dále tu je Perlová řeka. A tak trošku jsem doufal, že tady se dočkáme podobné změny jako na Murovance, co se týče střetnutí, že by se ta základna někam posunula, protože to, v jaký části je teďka, je naprosto příšerný. A stává se mi velmi často, že buď to náš tým nebo tým soupeře najede do základny a během 3 minut je bitva u konce za stavu 2-2. Protože zkrátka pro někoho je velká zábava držet Včko, dokud nedojede do kolečka, tam 3 minuty čeká a hurá, má výhru. No, ale bohužel musíme se smířit, že tato změna nás nečeká. Co nás ale čeká, tak je změna celého tohohle nájezdu z jižní báze, dost se to rozšíří a
Měl by se tam ten nájezd zkrátit, jak vidíte, je to celý takhle rozšířený. Ještě tady z toho obrázku to bude dobře vidět, tady je ta současná podoba a tady je ta nová, takže budete moci mnohem víc přímočařeji. No a taky byste tady měli mít prý o něco lepší pozici na to, jak bojovat s tou druhou stranou, takže dá se předpokládat, že je to trošku víc sklopený a pokud budete mít dobrou depresi, tak tady máte slušnou haldan pozici. Pak se ještě upravovala tahle část, mělo by to teďka být možný projet skrz, minimálně od té báze, takže ušetříte trošku času. A to jsou víceméně všechny změny, pokud se nemýlím, jo, to jsou všechny změny pro Perlovou řeku. Na řece ještě chvíli zůstaneme, ale z té Perlové se přesuneme na pouštní. Pokud jste ze západní báze chtěli jet na sever na ten kopeček, tak se vám pravděpodobně stávalo, že z toho středu nebo z těch dun tady jste schytávali spoustu ran a přišli jste o hodně HPček. Tak to už by se stávat nemělo, přidají se tyto skaliska a pokud pojedete za nima, tak byste měli být ušetření těch ran. Dál v rohu mapy je to ten jihovýchodní růžek, tak tady se přidá tento mostík, takže budete moci trochu lépe útočit na základnu nepřítele, právě tady z toho kopečku. No, tady máme ještě jeden úhel a pak ta asi největší změna na této mapě, tak je celý tenhle ten střed, kde se občas hraje s hevinama, tak ten se bude upravovat hodně a tohle to asi vítám, jak říkám, nevím, jak to bude vypadat v praxi a ještě jednou upozorňuji, nejsem odborník na mapy, možná se pletu, možná to nebude dobrý, ale vím, že vždycky, když jsem tady někdy chtěl jít s hevinou, tak jakmile vykouknete, tak to schytáváte z téhle strany vás střílej TDčka a zkrátka, já jsem na ten střed v podstatě nikdy nejezdil. Teď se to možná změní, uvidíme, jestli tohleto té mapě pomůže, já doufám, že ano. A jako poslední tu máme Redshire. A zde jako první změna bude tento kopeček, který se o něco sníží a má to pomoct lehkým tankům, když budou utíkat z této pozice, jakmile budou spotnutý, tak dřív to dost schytávali, teďka tady budou mít tenhle dělík, který by měl usnadnit cestu pryč. Tady vidíte, je to malá úprava, ale mohla by být efektivní. Jako další, tak velmi vítaná změna pro heaviny. Upraví se celý tenhle ten kopec a konečně budete moct k tomu zeppelínu dojet bez toho, aby vás stříleli TDčka a středáci z toho středu. Jako to má ta druhá strana, která tam může dojet naprosto bezpečně, tak tahle strana tento luxus neměla, ale už ho bude nejspíš brzo mít. Dál se upravovala tady ta skalka, měli byste asi mít možnost se tady nějak lépe schovat. Nevím, jak moc tohle to bude efektní, nebo jak moc tohle pomůže. A jako poslední změna je tahle ta pozice pro TDčka, kde se snížil počet keřů a TDčka by tam neměly být tak beztresně schovaný a měly by se po výstřelu spotnout. Minimálně nějaký velkorážní, který nemají až takovou kamufláž. Což si myslím, že není vůbec špatně, protože kolikrát vás tady někdo střílel i na docela blízkou vzdálenost a pořád se nechtěl spotnout. No, tak je to úspěšně za náma. Já doufám, že jste to vydrželi až do konce. Musím říct, nebylo to pro mě úplně nejjednodušší video, ale děkuju za vaši pozornost. Budu rád, když to oceníte lajkem, nebo odběrem, komentářem a tak dále. No a taky bych chtěl upozornit na to, že jsem začal používat Instagram. Takže například pokud vás štve ta naprosto nudná šedá stěna za mnou, tak tam najdete už menší nápovědu, co se za mnou velmi brzy objeví. To už bude každopádně ode mě pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Uvidíme se u dalšího videa. Do té doby se mějte a čau.